Featuring classical Chinese dance and music, Shenying Performing Arts took the audience in Prague, Czech Republic on a journey through 5,000 years of traditional Chinese culture. Theatergoers described their emotions after watching the performance. Ano, tak je to setkání s krásou a krása vždy poznáší. Navíc je to prostoupeno vlastně duchovními hodnotami starověké Číny, které jsou vlastně pořád aktuální a důležité i pro náš současný život. Takže ta kombinace je velice zdařilá a důležitá i dnes. A přišla mě úžasná ta výprava, celkově to výtvarné provedení, jakož i ta kombinace toho, co se reálně děje na scéně toho digitálního. Pro mě to byl vhled úplně do jiné kultury. Vůbec jsem nečekal, na co jdu. Velice detailně propracované. Na minuty, na sekundy. Je to naprosto dechberoucí představení. Úžasná výkony a naprosto skvělé provedení. Filmové výpravy zapojené do reálného příběhu, do reálného pohybu. Shenying's mission is to revive 5,000 years of traditional Chinese culture from before communism. Audience members appreciated the theme of the show and expressed their gratitude for the performance. Všechny ty hodnoty jako soucítění, vlastně vědomí té jednoty, propojenosti všeho, vzájemná spolupráce, empatie, podpora, to jsou věci velice důležité a zásadní pro to, aby současná společnost neskončila. My potřebujeme nějakou prostě transformaci a toto jsou všechno podněty, na kterých můžeme stavět. Tak vlastně, jak jsem řekl, jsem povznesen a jsem vděčný za to. Děkuji. No já si myslím, že to je hrozně důležitý prorazit příkrov toho maoismu a komunismu v Číně. Já jsem četl nějaké ty čínské romány, třeba literaturu z 18. z 19. století a rozhodně by bylo žádoucí a je žádoucí tohle nějakým způsobem ve světě zveřejňovat a prezentovat. V dnešní uspěchané technické době vidím poselství tady z těch starých dob a jejich moudrost jako nezbytně nutnou pro další vývoj lidstva, jako připomínku opravdu toho důležitého, co v nás kdysi bylo, na co bychom neměli zapomenout. Určitě nepolovujte ve vašem úsilí a předávejte tohle poselství dál. Je to skvělé. NTD News, Prague, Czech Republic.